Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na moravskoslovenském pomezí na tradičních již 57. kopaničářských slavnostech. Dorazil jsem akorát s rodinkou na kopaničářské slavnosti. Představte si 57. ročník. Skoro stejně starý jak já. A teď budeme na kolotoče, protože tu má všechny tři děcka. Budeme tady na Střelnicu, Řetízák a nejkrásnější tady ten mlýnek. Takže pojďte se mnou se podívat a já vám ukážu, jak se jezdí. A pak ještě budeme pokračovat na folklor. Takže ahoj a uvidíme se. Jsme pozvaní na Žmolkovicu a na Brýna na Šukr Kalvános. Na zdraví. Tak.